Takže čau čau, vítejte u tohoto videa na mém kanále a už po delší době, vlastně taká delší dobu, řekněme 10 dní, nevyšlo žádný pořádný video a tak jsem tady zas, aby jsme to napravili a zkusíme 12. herní ochutnávky, jen tak na rozjezd, pak dáme ještě něco. Je to hra, která byla stvořena k 25. výročí od založení vlastně aplikace Photoshop, no a ono se to blbě vysvětluje, ale vlastně půjde tam jen o to, že se nám ukáže nějaká fotka, my máme rozhodnout, jestli je vyfotoshopovaná nebo ne. Start, jdeme na to. Tak, máme tu první fotku a teďka máme uhodnout, jestli je to reálný nebo Photoshop. Tak jako tohle to úplně nevypadá, že by to bylo reálný, takže podle mě to je Photoshop. Správně, jsem nějaký chytrej, ne? Tohle to by mohlo být, to bude reálný, no, to bych řekl. Tak počkat. Tak ne, je to Photoshop, no, tam to bylo vidět podle jednoho místa listu. Tak, tady to prostě můžeme toho člověka nějak takhle nalíčit, takže podle mě to je reálný, no, to je lehčí hra než počkat, tak já třeba nic nezobrazil a už jsem to věděl. Ten to je tam pomalá expozice, to je hezký. To je reálný, no. To taky jde tady ze zrcadlovkou, jenže se nejde točit, takže proto nevycházejí videa s webkamerou. Koby. Tak tohle to bude asi Photoshop. Ne? A jako, kde se nám to počítá, nebo jako, jo, dole, 8 z 25, dobře. Tak, tohle to bude určitě Photoshop, cože? Ježíš, na co jsem zas kliknul, já klikám prostě. Tohle to bude reálný, to je někde opřený, že jo? A vypadá to docela dobře. To je Photoshop. Tak to je vlastně to nejzákladnější, co můžeme udělat ve Photoshopu. Tak tohle může být tak nic. Tak nic, no prostě, jdeme dál. Se přece nezhroutíme, ne, kvůli nějaký tady maličký věci. Tak tohle to by mě docela zajímalo, jako vůbec, co to je. V téhoře to vypadá jak nějaký moře. To je zase, to vypadá Photoshop. A co to jako je? Tohle je reálný, myslím. Ne! Ne! Já jsem zaskliku. No, ty vole. Tak, co je tohle? Photoshop. Konečně. Reálný? Ne. Ne! Sakra, já si budu muset prostě nějak bez myši to dělat. Říkaj, kolik mají nohou? 2, 4, to vychází to tak reálný. A je to hustá fotka docela. Tak, tohle to bych chtěl otočit teď, ale tak si to necháme. Tak určitě Photoshop, že jo, ale taky to vypadá pěkně. Photoshop. Ne! Ne! Proč sakra klikám? Ten jste hezký, ale podle tady toho, tady jde vidět, že to je Photoshop, no. Ten jste jako nevím, co to má znamenat, ale tak asi Photoshop, že jo. Tak máme poslední fotku, jestli tohle to dojde něco znamená. Tak, co je tohle? To by mohlo být, no, i když kdo by se zas... A jo, reál. A tak já nevím si... Jo. Dobře. Jo, to je hustý docela. Tak, tady vidíme vlastně všechno. Všechny obrázky a ty škrtlí jsou ty, co jsme prostě neuhodli. Tady tu jsem ani neviděl, tuhle zelenou, tuhle tu jsem taky neviděl. Ani... Tuhle tu jsem neviděl.
No a jinak je to ta, jo, tuhle tu ještě jsem neviděl. No tak jako 16 z 25. Já bych řekl, že celkem dobrý. Dáme si to ještě jednou. Ne, tak tohle to jsem úplně vyskočil teda. Tak zkusím ještě jednou schválně. Tak zkusím teďka všechny, nebo aspoň na 20. Počkej, oni jsou furt stejný obrázky. Oni jsou asi stejný obrázky furt. Jo, jsou furt stejný obrázky. No tak ten tak projedeme a asi to pak ukončíme, protože jako jo, stejný obrázky furt. To je docela blbý. Tak tohle to teda nevím. A to bude asi reálný, bych řekl. No. A jako nechtěl bych být tím klukem. Tak to jsme říkali Photoshop. Ne. Tak nic. Už to není zajímavý. Už mě to nebaví. Se můžeme ještě mrknout na stránky Adobe. Vlastně od kterého je pak ten Photoshop. No, já už jsem tady přihlášený, no tak to je vlastně jedno, no. Tímhle s tím to asi ukončím to video, už jsme si tady to projeli. Takže, co dál teď? Co je tohle schválně? Bla, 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 no, nic nezajímavého. Prostě to asi tady ukončíme, takže, jo, ukončíme. Takže já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Určitě zanechte like, můžete napsat něco, nějaký hezký komentář a doufám, že si tuhle hru jako zahrajete taky. To je mě jako docela baba, takže končím. Dneska vyjde ještě jedno video. Asi teda. To se necháme překvapit. Já se s váma loučím. Čau, čau.